jasné, že to jeho matka je a byl jsem dost překvapený vlastně, jakým stylem vystartoval a docela mě to i polekalo. Dobře, takže vy žádnou náhradu školy neuplatňujete? Jo, jasně. Tak jo, tak já děkuju za spolupráci. No, my vám teď a příště se budeme snažit přijet dřív, teda, jo. No, já doufám, že už nic takového nenastane. Dobrý. Tak jo, takže... Mějte se, díky a tak jestli můžete, tak jsme na soukromém pozemku, tak tomu... Tak taky, mějte se, naschledanou. Takže všechno může vypadlo. Ale naštěstí jo, tak už se neuteklo daleko, viď? No, má to tam fest na tyhle. Počáteční dusnou atmosféru, která by se dala krájet, nakonec vystřídaly pocity porozumění a uspokojení, což dokonce platí i pro skoro pořádně hubatou oznamovatelku. Ne, já vím, že to byl tvůj sen, že chceš mít svůj vlastní barák. Přece jenom není tím vlastně.